Ahoj, počkej chvilku, jo? Mhm. To je skvělý! Dva lístky, prosím. Páni, to je vážně skvělý, musíme jít na tu horskou dráhu jako úplně první. Že já? Jasně, že já. Juhu, mám toho růžovýho králíka. Chtěli byste jít sem? Ano. Tak o každé lístky. Ano, všechno je v pořádku, tak můžete jít. Juhu! Skvělý! Juhu! Asi se půjdeme najít. Jo! Bylo tak dobrý, že jo. Páni, se musíme jít. Jo, a já ti teď ukážu, jak se to správně dělá. Tak a teď mě překonej. Tak dobře. Tak vidíš, že to taky dokážu. No dobře. Ale překonáš mě v tomhle? No. No, musím to zkusit.
teď já. Taky, takže já doufám, že se vám toto video líbilo a zatím ahoj!